Ne, už ještě ruku. Tome, počkej si na chybí. A začni s levou, levá začíná. Přijdi za ní, znova za ní. Ruce nahoře. Pojď Lempy, pojď Lempy. Dobře, ulíbí to. A sudy, Leon. Musí do ten útok. 100% kryt. Dobře, dobře. Dobře, Lempy, dobře. Jo, to nevadí, jo. Ruce. Dobře. Ruce nahoře. Počkej si na chybí. Dej ty ruky nahoru, Tomi. Ještě jednou. Dobře. Ještě jednou. Dobře. Pojď mou. Ryan, Oši, tož nechoďte tady furt do kara. Zůstaňte někde. Na místě. Dobře. Pěkně. Pěkně, pojď. Lempy, pojď. Davaj. Dobrá, bych potřeboval nějakýho pořádnýho. Pojď Lempy, pojď. Ryan. Ránek, pojď. A levá otravuje pořád. Ryan, levá, furt, pojď. Otravuj to levou. Dobře. Dobře.